teď se ještě srovnej v těch zádech. No, musíš tam, představ si, víš, co se mnou dělala, když jsem byla malá, o chlup větší než ty. Tady mi dali škatulku od styrek a musela jsem hrát takhle rovně a když ta škatulka spadla, jsem měla strašně přísného pana profesora Víš. A když ta škatulka spadla, tak jsem musela ten řádek hrát znovu. Hrozný můk a víš, to nenechala jsem to člověče, no. Já jsem si od svých 10 let říkala, že budu učit, tak učím. Ať jsem trpěla, jak já nevím co. Tak, levou ručičku si připrav sám, lepší, ještě lepší. Ne. Zaprvé ten palec bude takhle dolů a takhle bude tam připravena. Hele, když to chceš vyrovnávat, tak musíš tady očkem kouknout, tady tím výřezem, jestli máš ten lokýtek dobře. Tak, no vidíš to, jak to umíš. A tím se nám tohleto krásně všechno srovná. Teď připrav ještě tu pravou. Dej si tam na žabku. No já nechci, aby si hrál. Já jsem chtěla, abys to dal na žabku. Ticho. Zdvihni ten smyčec, zdvihni ho nahoru. Tichonce ho postav na střed. Tichonce, na střed. Střed smyčce, kde je střed? To je žabka. Ještě zdvihni, ručičku zdvihni, postav ten smyčec na střed. No, tam, zdvihni ručičku, postav ten smyčec, tak, postav ho na špičku. No vidíš to, jak nám, ne, na tu naší, jo, na tu naší zkrácenou. Tak, zdvihneme smyčec zase a postavíme na žabku. A zase to musí být neslyšně, protože když houcista nasazuje nějaký hraní, tak on nemůže vrzat do toho, že jo? Tak musí vědět přesně, kde to nasadí. Tak a zkusíme teď, ty hlídáš teda tu pravou a já tu levou. Nebo opačně, jsme si řekli. Opačně. Tak, ty levou a já pravou. A jdeme na půlovou notu a počítáme na 2. 1, 2, 3, 4, druhý, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, čtvrtý, 2, 3, 4, už. 1, 2, 3, 4, druhý, 2, 3, 4, třetí, 2, 3, 4, čtvrtý, 2, 3, 4 a druhým. 2, to je vysoko, to nemáme u sebe, druhý, no teď je to lepší. 2, 3, 4, bude něco škrabe? 3, 4, čtvrtý, 2, 3, 4, připravíme 3.